Nazdar pařani, vítám u dalšího videa z New World a dnes se vydám na plnění dalšího questu z hlavní linky. Je to teda The Alliance v Brickwoodu pro level 32, já jsem level 38 a když by to neměl problém. Když jsem byl na mapu, já jsem se posledně podíval dole, tady někde až pod Laskej, jsem sem přecestoval teda přes hospodu, takže tady mám hospodu, což je teda darmo, a teď se mám vydat sem. Je to kousek a nevím, jestli po cestě stane něco zajímavého. Pokud nechcete, přeskočte si někam ke konci, abyste viděli, co nás tam čeká, pokud máte zájem. Úplně na konci videa dám nějaký shrnutí, jestli nás po cestě bylo něco zajímavého, jestli stálo se na něco podívat. Jinak já tady poběžím asi rovnou k tomu místu, kam mám jít. Přesměl na mapu, jestli mi to budou bránit nějaký hory. Jo, takže tady budu muset někam do průsmyku. Hodím si sem iPont, abych... Tady se veselé kácí. Ale si rukavici. Ještě si musím s ním sídla. Aby se mi průběžně naplnilo zdraví, pokud budu šlo nějaký maléru. Ale moc se nepředpokládám. Tady sice se budu pohybovat po území, kde se pohybují nějaký potvory, ale nic hrozného, tady už jsem byl, tuším, že od nějakého videu tady, jak jsem tady zkoušel střílet z pušky. Zřejmě jsem na tom místě, kam to bylo označovat, protože jsem tady nahoru. Jak vidíte, je to fakt kousek. A nepředpokládám tady žádný nikdy nevyskočí. Navíc teď je docela fragmentovaný čas, kdy hraje hodně hráčů. Takže i pokud by došlo k nějakému, jako v minulém videu, jak jsem musel v té aréně zničit ty hnusáky, co sám vysumonili a potom mizeli teda. Tak snad tam bude někdo, kdo by mi s tím pomohl, kdyby to bylo náročnější. Jo, a tak tady jsem asi byl, tady jsem dal video z toho, že tady, jo, tak tady jsem byl. To jdeme tady nahoru. Si promluvit se s tím pánem. Tady jsem těžil tu trávu, a to asi teda s dovolením natěžím. A to je star metal, který tady je po okolí rozesitej. Dával jsem na to video. Takže teď to je tak pro zopakování, kde to místo teda je. A říkám, je to v rámci questu, takže tady proudí davy lidí. Ale tráva se vždycky hodí. Když si chcete zdržet kraft, musíte mít z čeho kraftit. Tady se objevil ten pejsek, který ho někdo zabil. Zřejmě ten, co běžel ze zhora. A taky nám to tady vytěžil, takže... A myslím, že tady nahoře ještě... Ne, tak tady. To bylo asi tady. Takže tady všechno vytěženo. No, nebudu na to čekat. Jestliže to vytěžil, kdyběžel dolů, tak... 10 minut cooldown. Ještě neodběhnul. A bylo by to čekání na dlouho. Ale tu trávu si teda fakt vezmu, protože se chci zlepšovat v tableringu a tráva běhal se mi těšit na ty pole k rybářovi. Tak tady budu se zabít tohle potvoru, teda asi myslím, že na mě znovu to čelo je červená. Mě radši zabít. A
vytěžíme, aby jsme nezabíjeli zvířátkem, tak. Ještě se podívám, já si myslím, že tady byla ta ruda i tady nahoře. Ale nejsem si úplně jistý. Jo, je tady. Je tady velký ložisko stan metalu. Myslím, že v tom videu o stan metalu jsem to neukázal. Tady to ložisko, ale je toho tady ono vždycky, když vždycky asi možná ne, ale když někde je nějaký místo na těžení, tak se v okolí dá najít toho materiálu, který těžíte většinou víc. Takže tady star metal nebyl jenom tamhle dole, ale je i tady nahoře na skalách a možná, že bude i někde tady rozesete ještě pokolí. Ale já fakt hledat teďka nebudu. Já si pokusím vzdat ten quest a dozvědět se, co nás čeká dál. Tamhle na tom je nějaký už travel zřejmě. A ten si rovnou objevíme. Když už jsem tady, tak se musím po každý běhat. Fast travel teda, ne si už travel, fast travel. A jdeme odevzdat quest. Co Alazar bude chtít. Myslím, že pošle na nějakou nebezpečnou cestu. Zajímavé místo, tady si můžete promluvit vlastně asi s kýmkoliv. Well now, our peacemaker returns. Then you do know him. Yes, you know him personally? Ah, that would explain the contents of whoever he was. When you complex. Pray well, hurry back, will you? Who knows how long I'll be able to keep the factions. Prosím se, kam nás teda posílá. Dosáhnout level 40, abych mohl odevřít další story chapter kapitolu až po levelu 40 teda. Takže to teď nemá cenu připínat, odepnu si to. Do levelu 40 zbývá teda ještě kousek. Já se podívám, jestli tady poblíž nemám nějaký quest. Mám tady quest tady, takže ten si přijmu a přijmu si rovnou tady dvě místa. A tam bych se tady mohl podívat, tady mám teda nějakou neobjevenou lokaci a další nějakého zadavače questu. A já zkusím přeskočit hradby. Ježiš, to je vysoko. Musíme sejít skály. Jestli to jde, myslím, že to půjde. Tam je ten Swift Travel. No, musíme tady po cestě. Jelínka zabil. Ne, prdím na jelínka. A pokusím se ještě teda v rámci tohoto videa podívat na to. A ten quest je to teda Collect Soil Samples. Tak to byl zase někde z nějaký vesnice, nebo jsou nějaký potvory a tam budou se vybírat bedy, předpokládám.
nějaký bílý vlk. Králíček. Zase je tu krajina trochu jiná. Co pak je? Nic mě všimnul. Ještě je to jednička. Riziko. No, když už jsem ho takhle načal, byl to postavit si mi respawnul. Za něj 7 zlaťáků, to není špatný. No a ještě za to nějaký unikátní tesáček, nebo co tam bylo. Taky si můžu vytěžit. Nějaký hnus, to z toho houby nějaký. Něco houbovýho. A bojovat tady teda nebudu. Kde jsme? Jo, tak jsme na rozmezí tady, to jsou oblasti pro level 60. A zřejmě se to jenom bojuje tady asi. Se budu bojovat o ty pevnosti. A tam teda fakt jako nepůjdu. Tady si označím ten, když tady někdo postavil ten to tábořiště, tak si tady dám respawn a tady už to mám za kousek. Co zeleného nám to tady svítí. Zjevají se tady zvláštní zvuky. 200 metrů, to už je skoro za rohem. Vypadá to tady opravdu nehostinně. Já si můžu vybrat. To bude tam v tom městečku. Vpravo vidím vlka, vlevo vidím vlka. Já to nemusím zabít. Já se nestrchám, nebo co? Bude se průchozí. Ale vlku. No. Znáte trošičku bok. To bylo nepříjemné. Krváce, no, což je ubývá život. Tak, co pak to tu máme za hnusa? Já se tam to prase? Já se tohle prase zabít. Tady duchové, mám je rád. A, ale tady mám tohle asi sebrat. Jo, takže to nejsou bedny, ale jsou to takovýhle. Jaká kost? Tam je něco. Zabíjet nemám, ale možná tady něco vyberu. Ne, já mám totiž, já jsem si ho pořádně přečet a teď jsem si ho přečet, mám zabít Grave Diggery, to byl nějaký kopáček, že umí zřejmě lopatu na zádech. Rozhodně to nebude ten duch, rozhodně to nebude vlk, ale vlka zabije. Asi ani nebudu těšit. Tak
Tohle není digger, nemá ta lopatu. Ale za ním je ta kost. Někdo tady bojuje. Nevím, je to ještě nějaký další hráč. Přišel jsem k ty. To si vyberem. Jo, tak hráč tam bojuje s duchem. A to by se mohlo hodit, jestli tady je chvilku, tak bude hledat to samý co já. Ale on jde z druhé strany, že možná že už má vybráno. Ale bych mohl využít toho, že tu něco vybil a asi to není sám. Bude jich to asi trochu víc. A tohle mi zase prostě připomíná městečko. Městečko a potřebuje léčit. Bodies! Tohle mi zase připomíná městečko. Nevím. A to je co? To je bouchač. A tady máme. Bojku. Já sám to podívám. Je teda ten hráč, který se nějaké vylečil. A on tu něco zabíjí, takže já se podívám, jestli... Ale nechci jsem to... Ale zřejmě to byl duch. A je tu truhla, nevím, jestli aspoň truhlu. Zajímavého. Já potřebuji najít ty kopáče a... Ještě dvě bojky. Já mám jednu bojku. A tohle je bojku. Ještě jednu bojku. A pak ty kopáče. Kopáče už tam budou někde stranou. A tady je bojka. A chodí tady kdo? Grave Diger. No super, tak to by potřebuji zabít. Tak já jsem tady tam to nepovažím. Co děláš ty? Hnuse. Vybereme si bojku a najdeme si dvě kopáče. Tak a ještě jedno kopáčka, on by šlo počkat na to, až se respawnuje ten, co jsem mojka zabil. Ale když už jsem tady, trochu se projdu, zabiju nějaké duka. Potřebuju nějaký zbrajčka. Že duchové nejsou tak těžké. Tak je tady zeleného. Myslím se nechci chváš, ale... Proč je nějaký těžké? Tak ty bojek je tady víc, než jsem potřeboval. Jsou na místech, na víc místech, ještě si mě nevšim. Já ho zkusím. Máme si se. Protahuju, tak pak nestíhám uskakovat. A ty vypadáš jako kopáč, no výborně. Já věděl, že tě najdu.
tam byl slaný. Co mě chce vzít asi do té rakve? To mě se teda fakt jako nechce zatím. Tak, hotovo. Vyřešeno a... Teď musím jít k nějaký katedrály. Tady se asi kroštit nedá. Je pejsek. Hodný pejsek sedí. No, tak pojď ještě pár duchů. Který bude třeba zamarkovat. Až si můžu zachytat ryby, ale... Na to je to trénovat rukavice, a zase pejsek. Ne, já nechci bojovat s pejskem. Tady trochu obejdem. Tady je ten... Teď by se mi tu hodil nějaký další hráč. To byl žádný... Rychle. A je. Co děláš? Čekáme si, až mi dobyde skill. Zkusíme zabít tady tu potvoru. Bylo nedobré, že dokáže odvést pozornost. Nejdu, co se hledám. Ne. Tak to bude mít u sebe zřejmě nějaký hajzlík. Ale který? To je ovoz, devaskuje to sem, ale není tady teda nic, co bych mohl sebrat. A jelikož tady chodí ty zákupníci, hrobaři, jak předpokládám, že to mají u sebe. Ne? U sebe nemáš. Tak to nemá u sebe. Sakra. Co mám teda sebrat? Ale něco. Jedna ze tří, tak přeci jenom. A
Že budu muset zabíjet toho vevnitř, protože ho mě zabije třikrát tu samou potvoru. Ale asi mi nic nezbývá. Já nevím, co jsem sebral, tady něco venku ještě leží. Prosím to. Jo, tak tady s tím vypadlo. To vypadává tady z toho pitomce, akorát, že jsem si toho předtím nevšel. Tak to jsem se nalákal ještě znovu. Vypadne to z tebe. Takhle. Se krasče, to je podle toho ruka. To moc nezdá, ale... A to je vzduch nad sebou. Jo, takže vzducha. Takže vzducha, to jsem si předtím vůbec nevšiml a vzduchnu nad sebou. Než žlutý kos čtverec, takže blesnu. No a já se teda vrátím zpátky. Když už jsme tady, co když jsme si zachytali? Zkusíme, co se tu dá chytit. Jestli to je nějaká pěkná ryba. Ani nevím, co jsem dal posledně za návnadu. Jinak, jestli jsem ještě nemluvil o rybaření, tak rybaření, pořídíte si prut, zmáčknete F3, nahodíte a pak chytáte. Jedlo držíte tak daleko, nahodíte levý tlačítko myši a přitahujete tím, že zase držíte levý tlačítko myši a nesmíte to přehnat, uprostřed se rozpíná ta zelená pružinka. Když budete táhnout moc, to z oranžový a pak z červená a pak vám pracně udice. Že musíte přiměřit a co pak jsme chytli. No, chytli jsme slimáka. No nevadí. Dal chytit nebudu a pokračujeme zpátky. Zpátky 350 metrů. Vrátit quest. A to by mě mohlo kopnout do levelu 39. Protože si můžu ještě zabít nějakou potvoru. Ale 39 byl jistý. Ruka 1, 21 XPček a já mám těch XPček. Kde to zjistím? Tady to zjistím, to nechci vidět. 1671. Potřebuju ještě, ale za ten quest dostanu kolik? 4750. Takže to mi mělo stačit. Takže na to prdíme. A jdeme zpátky. Jinak jsem to tady. Dvínko zjevalo Birgut. Na hranici tady s tím Great Clay. No, je to teda území pro 60. A dostat se tam asi bude problém, protože se tam dostanete jedině přes pevnost potvor, který jsou na vyšším levelu. Aspoň tak jsem si toho všiml, když jsem šel okolo.
asi někdo někoho zabil. Tak 193 metrů. Protože to je ve městě. Že to je městečko už. Se odzbrojíme, schováme si zbraně. A tady by se měl takové zařezávat. To jsem přišel do hospody a jsem za barem. A kde je ten, kdo si ode mě vyzved? A tebe to je nahoře. To je hospoda, kde nikdo není. Laukangu, Laukang už je tady, já jsem přijel ze zadu. Laukang. Tady chlastáš nebo co, když je hospodská? Oh, hi there. Hospodská. No, já jsem do zbyt. Yes. Let's see. I trust you've head cleric Pennyfather only remembers that the Inquisitors ultimately became lost themselves. Hospodská nebo co? Kolik jich tedy mám? Kolik mi 391 XPček do levelu 39. No, tak to je jedno. Vrátil jsem quest. Viděli jste teda, kdo koukal, tak viděl, jak jsem se snažil najít správnou potvoru, kterou zabít. A nebylo to až tak obtížné, ale bylo to hezký, hnusně hezký prostředí. Já si teda budu ulovit ještě pár potvor, ať jsem level 39. Potom možná nějaký craft a tak, ale pro teď tohle video ukončím a rozloučím se s vámi. Takže kdo nekoukal na celý, ta cesta nebyla úplně zajímavá, ale nebyla ani nudná. Našel jsem nějaký ten star metal po cestě, myslím, a potom na konci teda boj, kdy jsem hledal, koho vlastně mám zabít. Ale bylo to, než jsem přehlídnul duchy, který mi nad hlavou kosoštvorec, který naznačoval, že jsou to cílové objekty. Takže to je všechno z videa. Mějte se krásně.